Takže ahojte, tady Spider Freak, dneska si zahrajeme takovou hru, co jdete po scéně takovou, no a ukážeme si to, jak to jde, takže si musíme ulepit takhle. A jsem tady, ale to vždycky nejsou takový, že rychle musíte jít. Jsem tady. Takže už jsme se to ukázali, jak to je, a můžeme jít po skále. No tebe co? To mi hezké, já to natočit do toho musím hezké, dá co ještě. Což mám? Takže dám do toho do saftu, dám tam jako pešničku a dám teda. A přesně bude, že nebude to nafejkované. No. Takže jsme tady, počkejte. Takže já jdu tady jsem ještě nebyl. Pokud tady dáte jeden like, tak natočíme další díl. Takže tady jsme, tak. Je to docela dobré, zahrajte si ji a toto a uvidíte. OK, jsme také u tím portálu. Frost. OK. Počkejte. To je co? Ta hra se volá, já vám to dám do názvu, takže se to koukněte, nebo teraz nevím, ne, to bude česky, ne, vyskočím již tady, počkejte, OK, ale to je moc těžké. OK, takže to dobré jsem uhrabal. Tak, tam to nalapím. Ne. Nějaký letadlo to je. Ale já jdu sem, nazad. Twimp Alpha, co to bylo? OK, 5000 Robuxů nech to poslal. Donate. OK. Já bych chtěl vyzkoušet tohleto. Musím tam byl, ale jsem to nedokončil. Tohle je lehký. Počkejte. OK. Jdeme ještě jednou. Takhle a takhle. OK. Já jsem tady. Tam se dá jít. Ale musím se lápit tohle. Nevím jak, ani. Už jsem tam byl, ale už jsem zabodnul. Tak, ne. Zkusím se osoupat. Tak.
Ne. Zkusíme jít, kde? Tady. Tohle je lehké ještě. Když chcete rozumíkat se, ale je to moc daleko, tak musíte dát skakání. Neskákám se normálně s Ačkom, ale s takovým, no prostě uvidíte. Nevím, jak se to jmenuje. Tu já musím dávat toto skakání. Lebo tu mám také. Lebo tu není to tak daleko. Tadyhle to je už ještě lehký. Ještě co se dá tohleto. OK, takže ještě toto vyzkoušíme a bude konec videa. Takhle. Uha. Takhle. Takhle. OK, takže asi bude konec videa. Takže čauře a dejte like a odběr a čau.